A já jsem Maki a vítejte se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme pokračování našeho krásného obřího tycoonu, kdy jsme byli teda sice zelený, jo, ale dneska zelená prostě nebyla volná, naštěstí se to uložilo, takže jsme dneska modrý. Jo, a já ti nemůžu fláknout, ty hrozený. Jsme modrý, mám 500 000 u sebe a tady mám nějakých pomalu skoro 1000. Jo, jako já můžu mít jenom 500 000 nebo se to seklo? Ne, teď máš 600 000, mi to ukazuje. Jo, dobrý, ono se to nechtělo dlouho totiž načíst. Aha. Tak já úplně, co? Máme tady modrý teda zde je zajímavý, že spodek je oranžovej, ale okej, okay, my vlezeme úplně nahoru. Jak jakože oranžovej? Nevím, já tam měla taky jako oranžový, tady koupím zbytečný věci. Okej, okay. Já už jsem taky dokoupil pevně totálně všechno, co jsem mohl. Dobrý, tady už to máme tady dokoup. Zase jsem si spletla tu stranu, Ne, já zase jo. Mám vlasy. Já jsem zase plešata. Ne. Já omylem na to šlápla. Maki, ty plešoune. Jo. Já jsem opět plešata, no nic. Dokoupíme tady aspoň tyhle ty dva dropry, bohužel na ten třetí nemám, protože jsem to tak trochu jako skoupila, jo, ale to nevadí, jako Venda si ho pořídil, já ne, já jsem si tady koupila 3 krabice s prachama. Jo. A já chápu, že prostě peníze ti sebrali ty vlasy, no, takže... Já bych řekla, že spíš mi to nemyslí kvůli vlasům. Jo, to taky možný. Jinak strašně se vám líbilo, že jsem teda plešatá, jinak teďka všimli jste si tamhle toho, co to tady je? Ukaž, co tam máš. Tady je úplně vzadu, asi to bude nějaký bug, jo, nebo omylem tam třeba tvůrce dali, tam něco černýho, co nevím, jak kdyby pršelo, jo. jediný, co mě asi jako trošku štve, takže vlastně to sbírání těch peněz, že jo, jak se pro to musíte chodit, není to automatický, takže není i třeba tady někde nahoře. To jo, no, jakože třeba možná se to potom nějak udělá, třeba to tady někde bude, viď, jako furt neustále jako... To je jiný, jo, když to tak blbě řeknu, jo. Jako je pravda, že asi jakoby furt, abyste furt lezli jako dolů nahoru, tak se vám asi jako moc nejde, nechce. Vím, že tady jsou věci, co jako můžete letět nahoru, to vím, že se nám Radikal tak trochu vytlemil. Do ksichtu, když to tak řeknu, že haha, my jsme ale měli to, že jsme mohli vlítat, tak to nás fakt jako nenapadlo, no, ale co se dá dělat, že jo, nejkaždý na to myslí, že můžete lítat. Jo, no. Takže asi tak, jinak tady jsou další dropry. Tady, to ne. Ještě, ty to ještě nemáš nahoře, pak ještě dropper, ještě jo, jako tady jaký pidi dropper za 1250, nebo zase nemám prachy, že jo? Já taky ne. Jak jinak, sice jako vydělává se to rychle, ale to si budem, když ti věc skoro to stojí už jako 200, tak už se to utrácí rychle a vydělává zase málo. Jo, jako utrácí se to strašně rychle, no. No, takhle bych to asi viděla, jinak je to, zatím musím říct, že se mi to jako líbí na to, že je zajímavý, že každý vlastně to patro, každý patro je jiný, což je pozitivní, jo, zároveň no. Vyděláváte hodně sice, jo, nějaký serepetičky okolo, to nás zrovna nezajímá, ale určitě si to projdu, protože teďka stejně budu asi vydělávat chvíli, takže si to možná projdu už teďka, tady máme nějakou headku, hele, vidíte, si vezmu brýle, který mi vlastně nesedějí. Dobře. Tak to zrovna není na moji hlavu, co tohle? Počkej, já si vezmu taky, já spíš musím resetnout, protože mám nějaký bílej charakter furt neustále. Jo, ten byl nahoře, tohle by celkem šlo, jediný co, jo a tohle já jsem si zkoušela. Škoda, že tady není něco, co by, jak to říct, bylo i, že budete mít vlasy. To by se jako nějaký paruky by se mi tam líbily, že abych už nebyla plešatá. Ale v rámci možností, jo, Venda tam má asi... Ne, to? Taky má zelenou. My máme teda oba dva, máme úplně to stejný. Počkej, jdu nahoru. Zase okay. Jsem si to spletla. Proč jdeš nahoru? Jestli ty brýle. Když já mám vlastně... Ježiš. Vy ti máš u sebe. Jo, to už to taky vidím, ale já mám dvojitý brýle. Milion mám. Jo. To se možná vyplatilo tady chvilku dělat tu promenádu s nevím čím na hlavě. Ne. Což je asi jako good. Okay. Tady dokoupíme tohleto. Jaký mám dvojitý brejle? Hustý. Já už jsem teďka taky bílá. Mm-hmm. No to jsem zrovna nechtěla jako vlíst, ale nevadí. Tak si vezmu tohle brnění. Jo. Kde mám nohy? Reset. Kde mám nohy? Zmizely.
Zmizeli, no vypadá to tak. Udělali, nice. Jak říkáš ty, udělali puf. Udělali puf, ano, jinak do háje teďka nemůžu nijak, jo počkat, no co je tohle, to tímhle můžu lítat? No, já očivitně... mám jetpack na zádech, a pomocí kterého můžu lítat. No já ho mám asi taky, nebo nevím, jestli to je jetpack, ale myslím si to. Co je tohle, co mám na zádech? Jo to mám, ale nelítám jako. Já taky ne. Jak se tady... Jo, ty musíš koukat nahoru, tam kam chceš letět, tak tam musíš čumět. Tam čumím, jo aha, ty musíš mačkat myší. No, no, to no, mě no. Nenapadlo. Nic, já jdu koupit teda nový patro. Já bych právě taky ráda. A už, dobře, uvidíme, co tady bude nahoře. O, už oho, zase máme jasný. A za 200 000 to nemám. Za 1111 to taky nemám. A já, možná bych se mohla resetnout, protože se mi to upřímně celo nelíbí, jako jo. Jo, takže chápu. Se resetneme, budeme mít konečně i svoje vlasy. Dobrý, máme svoje vlasy, díky bohu. A tady se nám někdo rozsekal přes naše, jak to říct, laser dveře. Přes dveře, jo. Přes dveře, ano, ano, ano. Laser jetpack... dveře, to nejsou dveře. Dobře, ten jetpack je ale fajn, že nemusíš furt neustále jako chodit. Si vem, že prostě vyletíš takhle jako nahoru a čus. Jako, jo. Maky zívám. Ne, že by bylo brzo ani pozdě, to ne, ale nevím, prostě to na mě zase padlo. Sice venku je dneska takový jako ponuřet, ráno bylo líp teda. Bylo lépe, stopro lépe. Ne, hele, já si zatím tohle kupovat nebudu. Koupím si klidně to. Hele, tady budu mít oblek. Teda moje košile jako se k tomu moc nehodí, ale jinak jako myslím si, že košile s kravatou a kvádrem by mi celkem jako slušelo. Dobře. Celkem upraveně. O, hele, já mám nějakou stěnu tady, vidíš to? A jo. Office. Okay. Conveyor, office dropper za 500, no tak nic, no. To nemám. Počkej, já budu taky mít. Oh, hele, ty moje kalhoty k tomu doučům. Sakra, okay. Jsem tady spadla. Už jsem tady dal, počkej. Hele. Mm. Já jsem fakt normálně jak z nějaký jako sice práce. Sice ti mám jako do modra, ale myslím si, že ti to sluší. A pak když ještě vezmu fidget spinner, tak jedu. Hej, ne, fakt ti to sluší, i jako jak máš ty Včka na tom zadku. Doteď jsem nikdy nepochopila, proč máš jako Včka na zadku, zrovna na zadku. Nevím, mně se to líbilo teda takhle tam, prostě aspoň když koukáš jako ze zadu, tak prostě vidíš, že to je Včko. Nebo máš pojmenovaný svoje půlky. No jasně, tak to je jedno je svůj Benda zadek. A druhý je, no. Já nevím, Valérie. A volá se všem Valérie. Kdo se jmenuje Valérie, no. Bože. Ne, jedna půlka bude Věnceslav a druhá bude Věnceslavka. Ne. To podle mě asi nenajdeme tady, jestli se někdo takhle jmenuje, jestli se tak jmenujete, tak kecáte určitě, anebo... Sorry. už mám 1,5 milionu, to bych už mohla si něco koupit nahoře, ne? Jo, já už jsem tam koupil ten office dropper nahoře a dává 10 000. Dropuje každé 2 sekundy, což je docela dobrý. To je hodně dobrý. Hodně dobrý a já už zase žívám. Bože, potřebuju se napít, tak takže napít. Dojdu nahoru a napiju se, protože nechtěla bych tady fakt dál zívat. A vidíš, já mám tady kancelář, a já mám principal office. Jo, jo, jo. Tohle se mi vždycky jako... strašně líbilo, tyhle ty květináče a jako ty stojany, no, co? Nějaký ředitel, jakože tam má jako tu kancelář, no. Ne, já mám úplně něco jiného než ty. No počkej, ty máš zase něco úplně jiného? Počkej, já jdu za tebou. Ukáž. Až teďka můžu kupovat to office. Já to máš tady, já to mám taky veprostřed, až teď. Já předtím tam to nemohla koupit právě. Jo, aha. A už zase nemám peníz. Dobře. On ale... to stojí jako fakt hodně. Já jak na to koukám, tak jako zatím k ničemu to moc extra nebylo, takže už rovnou můžeme kupovat další patro. Jo, no fakt, že jo, za 800 tisíc. Okej. Okay. To bylo jako rychlý tohle to teda, ne, že ne? Já bych si teda ráda ještě koupila teda ten dropper, protože ho nemám. No, to by chtělo, no. To by možná jako chtělo, no. Ano, jinak za 800 000, ano, můžeš koupit další.
No, já už mám peníze na to, už jdu teďku kupovat. To je jenom jeden tady jako samostatný. Za 10 tisíc to se možná jako vyplatilo. Teda musí se nechat, že vypadá fakt moc hezky. Takový jednoduchý a elegantní. Jo. Elegantní. Vypadá fajnově. Když tady má jakoby kancelář principál, tak v podstatě tenhle ten dropper bude asi principálův dropper. Zní to divně, ale asi možná jo. Principálův dropper. Jo, řekla? Tak nějak to musíš jakoby okecat vlastně, čí to je, koho to je a tak. Rozumím, jinak ale nepotěším tě, protože tady nahoře už jenom podělaný front wall, který většinou je nejlevnější, stojí 2 miliony. A očividně si pořídím teda další patro za 800 tisíc a asi z chvilku počkáme. Vypadá to na to. Já se během toho pustím seriál, přiznám se lidi. Ne, už zase. Jo. To víte. Tak aspoň nebudem chrápat jako ty, jo. Přiznám, já ho prásknu, jo. Lidi, ne. Když Venda točí takovýhle dropper nějaký, ne dropper, tycoon. Ale jak a fakt už tam dlouho, když už tam dlouho čeká na peníze, tak u toho jí uchrápne, jo. Doslova u toho chrápe. A párkrát tak... jsem mu i povedl, když ho stříhal, tak u toho ustul. taky to, když jste utahaný a prostě najednou to na vás přijde a prostě jenom čekáte, no tak si zdřímnete, no kdo by ne to. Jo, to je pravda. Chápu, když je to už dlouhý a fakt jako jenom čekáte usilovně na ty peníze, tak prostě u toho usnete. Proto já si pustím hezky seriál, takže my si teďka chvilku nějakou dobu počkáme, teda my si počkáme, vy se nepočkáte. Ale chápeme se, budeme to mít jakoby hned. Chvíli to trvalo, fakt chvíli no celkem dost. Já mám teda 9 milionů, Venda má teda prej 10 milionů a koukám, že tady někdo šetřil 23 milionů. Jo, nějaký magor. A to je ten týpek, co je vedle nás kousek, co má to žlutý, no. Já, no, až budu nahoře, tak se podívám. Dobře. Nějakou dobu to asi potrvá, než tam vylezu, ale asi ještě 2-3 patra. Jo, to jsou ty žlutý, že? Jo. Oh, počkej, ale konverze je za 700. Jo, tak to je dobrý. To nejsi zas tak špatný. Ty si musíš koupit server, protože ty Což si potom... Cože mám kupovat první? Server. Máš tam někde server? No, tady, za 1 200 000. No, ten kup. A teď se ti otevře konver. Jo. A vlastně ty budeš tady teďko, jakoby, jak to říct, těžit bitcoiny na týhleto tom patře. OK, BTC dropper 1. Jo, já už mám všechny 3. A dropper 3. Super. Vypadá dobře. Jinak ale zas tak nejsme o tolik paterníš než tady kluk. No, nejsme. Myslím si, že tak... no, asi on tady už má 3, no. On má ještě o patro a jedno, dvě. Nevím, který patro je jeho dřív. Ale jo, teda tyhle ty jsou, teda musí se nechat, že fakt moc hezkým. To teda. Route 6. Ježišmarja, teďko si vím, že potřebujeme ještě ty stěny. A ty každá ta stěna je za 2 miliony, ježišmarja. No. Aha, mám 800 tisíc, na to už nemám. Já už taky teď na to nemám, jsem koupil jen jednu, takže uvidíme, kolik se náteďko vydělalo. No, mám 4 miliony 600. A tak to je zase v pohodě, ne? Jo, to jo, ale zase než vlezeš nahoru, tyhle, vezmu si ten... No tak proto mám, že ten jetpack. No, už jsem si ho vzala taky a předtím, jak jsem se resetla, tak jsem si ho nedala. Nevím, proč ta moje postava, jakože sedí furt. Mhm. WTF? Že nějaký týpek mě odhodil úplně do hajzlu. Dobrý. Jaj. On použil tu moji rukavici, zmetek jeden. Jo. Už na nic nemám. Oh, skvělý. To fakt? To jsem si vždycky přála. No jasný. Já se tam snažím dostat aspoň a furt se tam nemůžu dostat, protože jsem pomalý jak sviň. Že teďka jsem viděl, jak makina jenom přistála. Nemusíš přistávat, stačí skočit, ne? A já jsem chtěla jít pomalu. No dobře. Víš, jako takový to, jak to říct, ladné přistání. Víš, že jsem úplně totálně čekal, že tohoto slovo řekneš, to ladné přistání. To fakt. Jo, úplně totálně. Okay. To je hodně špatný, co? Jo, jinak koupila jsem jednu stěnu a už zase nemám prachy. Ježiši. Ne, a... tak prostě je to drahý, no. Je to drahý, no. A moje dropery prostě nestíhají, jak to říct, vydělávat. My moc utrácíme a nevydělávají prostě. Tak, já jsem koupil laser.
A teďko jsem zvědavej, počkej, kde by měl floor, hele. Za 4 miliony další to, floor. Jo, na to mám, Máš nebo ne? To byla ironie. Dobře. Já mám 3 miliony, takže no taky nemám. Já 2 miliony, takže jdu koupit něco za 2 miliony. Ne, už jsem jo, laser za 3, ale zbytečný to, ty headky, to taky nechci. Zbytečný. Box. Je blbý, že tady prostě všechno stojí... Tolik. Na zadadiny. Jo. No jako až teda teďko tady nahoře, no. Jinak to předtím stálo všechno v pohodě. Sice jo, ten Bitcoin vydělává 23, 25 tisíc, asi typla bych, jo, 20, jo. Řekla bych, že spíš 21 by mohla být líp, ale jako nestíhá to. Ty výdaje jsou prostě mnohem větší, takže aspoň takhle vždycky vlastně jednu věc koupíš a musíš jít si dolů pro prachy. Jo, nebo no. Já to tak aspoň mám. Taky teďko tak mám, no. Jinak já jsem koupil teda další patro. Nekoupil jsem si teda žádný schody zatím, protože jsou drahý. No. A nahoře už můžu kupovat další věci. A je tady konver za 1 milion, takže úplně v pohodě. Kupuju. To není tak hrozný. Kolik stojí další patro? 4. Já to nemám. No, dobře. A je tady teda další dropper za 2 mega. A taky nějaký Dogecoin, že budeme teďko tady kupovat, no. Takže... Jdu to koupit, mám už 3. Ne. Jako, jde to, nejde to tak jako, hrozný. Můžete se všimnout, že Vendovi jdou rychlejší prachy. Opídí jdou rychlejší, jo. No to není tolik patrné, ale jde to rychlejší. Jo no. No nahoře ten jeden dropper dává 20 000 jeden, jo. A dává no. To každou sekundu. No jasný. To, jako ten novej, co jsem koupil, víš. Aha. To je jaký fajn. Tak já jdu koupit druhej. Aha. Bože. Já totiž ještě musela koupit za 3 miliony laser tu desku. Jo. A teďka teprve můžu koupit za 4 miliony. Ale to bude tím, že já jsem si tady koupila 4 věci a Venda tady nemá nic, že jo? No já nekoupil a vůbec půl, nic. A kde je chybám. Ale i... No. Já jsem si právě jako nekoupil nic z toho, protože jsem si říkal, že to je zbytečný, že to zatím nepotřebuju. A dokoupím to prostě potom, až budou zbytečný jako peníze, že jo, nějak. No, zbytkové peníze, takhle to řeknu. Zbytkové, Bohužel já jako vždy musím mít prostě všechno, že jo. Tak to nekupuj. Ale... Já vím, prostě... chceš. Jo. Dobře. Čma, kde jsou ty, jo, tady je za 2100, jo. Okay, tak tam vlezu. Víte co? Já si nebudu kupovat ani ten žebřík. Já ho taky nemám právě. Je moc drahý. Taky to nemám ani na žebřík. V podstatě jo. Je to tak. No. Asi kdybychom nemuseli ani kupovat různý ty, nevím, cokoliv vlastně, tak prostě nekupujete to. Bohužel jo, no. Jenom teďka musíte. Jo, jsme jinak chudáci. By mě strašně zajímalo. No. Čemu jsou tyhle, jak jsou tady vlastně jako ve výsledku, jak tady máš v tom jakoby lobíčku hlavním ty 4 kruhy. Angel a tak, co to je? Hele, to jsou nějaký blbůstky, že tady koukám, že Angel, jak jsi zrovna řekl, tak tam se můžeš stát andělem. A nevím, k čemu strašným. To je. Aha. Podle mě je naprostá kravina to je, ale... Okay. Taky to, víš co, někdo si řekne, jo, já chci být anděl. No, ne. V podstatě teďka, když máme ten jackpack, tak jsme takový andělové s pohodnýma hmotama na zadku. No jsme, no. Takže nepotřebuješ být anděl, když to máš zadarmo. Nevím, jestli, no zrovna jo, tady asi jo, zadarmo. No, je potřebuje 4 miliony 800 na laser, na, nebo je to laser? Počkej, já se musím podívat, co to přesně tady teďko mám kupovat. Vypadá to, že to je laser, takže 4 miliony 800 na laser. No a pak už teda snad další patro ještě. Okej, okay, na to určitě mám. Já to jdu koupit už a uvidíme, kolik to bude stát, jo. Já ti vždycky můžu říkat aspoň ty částky. A psychicky tě na to připravovat. Hele, tak schválně. Otevře se. Počkej, co? Tady by to přímo napsalo, že the last floor, jakože poslední patro. Ale to je kravina, protože týpek tam má ještě další jedno patro a pak má teda jako vidíš, že ještě to jako to žlutý. Jo.
Takže, no pak se asi nejspíš uvidí, jako co teda bude dál, no. Já to vidím asi, že to bude ještě na jeden díl. No, asi jako minimálně, ale já bych to možná viděl asi na to, že si nechcem právě koupit to poslední v úzovkách, poslední patro. A pak, jako co se teda bude dít dál, nechci. Abychom věděli. Já si chci dokoupit ty věci nejdřív. Dobře. Tak... A právě do dalšího dílu bych si nechala další patro. A co ty víš, třeba to nebude... Ne, já to chci nejdřív dokoupit tady, abych měla takový ten čistý klid v duši, že mám všechno koupený tady v těch patrech, co už máme postavený a nebudu se hnát do něčeho, co ještě prostě nepotřebuju teďka. Chápu. Ty já už zase na to nemám. Já už jsem to koupil totiž. Co jsi koupil? To další patro. Bože. Ne, já jsem jenom chtěl vědět. No vypadá to, že to je prostě fakt jako, že všechno, že to bude ze zlata, protože teďko tady je přímo název jedné věci, že Golden Road, další je Dogecoin Conveyor, a to prostě to vypadá jako, kdyby všechno bylo teďko ze zlata, no. Ještě i nějaký ty další věci potom už budou zlatý, no, a to bychom prostě mohli udělat až příště, no. Já jsem spokojená, že mám tady dokoupený všechno v patrech, doprčit zase blbá strana. Všechno mám dokoupený v těch patrech. Tohle patro si necháme hezky rozestavěný, jenom mi tohle to bude vydělávat za 20 a 22. Skvělý. A zbytek si nechám vendat, si pořídil co chce. Nevím, co tam je, kouknem, jo, zatím nic tam nemá. Ale myslím si, že zase, nevím, 3-4 patra jsme udělali, 3-4, možná víc. Ale příště budeme pokračovat, že jo, nesmíme prostě udělat všechno naraz, navíc teďka už to vydělávání je fakt těžký, takže stejně zase budeme v příštím dílu pokračovat a zároveň i čekat, takže tak to si chvilku musíme prostě počkat, takže asi tak. Doufám, že se vám to líbilo, jestli jste to dohráli, tak mi to napište do komentářů, kolik pater nám ještě zbývá a my se vidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.